Let's start the party with a bang. Je to fajn. Taneček vítězství pro Crashy. Jo, tohle jsem řekl, že udělám offscreen. Tady to vlastně taky, to jsou ty bedny, co jsem tam nesebral v tom Cold Heart a no vlastně jdem do posledního warp roomu. Pak to asi stopnu. Udělám ty levely, který jsem teď říkal, že udělám offscreen. Jo, to noční kolo. Mám to udělat onscreen? Já to zkusím onscreen, ale proč jsou tam dva drahokamy? Jo, jeden je ve smrtce a jeden je... Tyjo, já se tak netěším. Ale jo, zkusím to, zkusím noční kolo onscreen. Ale jako fakt se netěším na to. Nesnáším noční kola v Crashovi. Ne, děkuji. To si mohli odpustit. Hele, ale na chvilku budeme mít nesmrtelnost. To jsem... Ono taky nevíte, kde jsou ty díry vůbec, to vůbec nevidíte. Tady bych řekl, že je díra a ona je teprve tady. Vymři. No, takže teď to musím projít normálně a potom teprve se vrátím do té smrtky, abych dostal i všechny krabice, jo, takže... Ježišmarja, to bude štreka, ty vole. Jsem prostě do toho musel skočit, že jo. Ty jsi nemohl odolat, Crashy. Dobrý, to bychom měli. Nejhorší je potom kličkovat ve tmě, tady mezi těma, jo? Oni vám jako trošku svítí, jo? Aspoň se vám trošku signalizují, jenže vy je tady nemůžete zabít, jo? Musíte prostě jít mezi nima, teď musíte vyhledávat, kde jsou ty díry, jo? Musíte být připravený na ty díry. Já jsem to jenom zkusil, jo? Teď já to jsem šel popředu, jo? Pozor, to jsem šel popředu. Aha, ona je tu tadle. No tak na to jsem nemohl skočit, no já myslím, že to je myš, oni vydávají ty s těma límcama a ty myši vydávají takový podobný zvuky úplně. Tak tamhle se myslím stýkají smrtka a ještě ne? Tyhle to je strašně dlouhý, až tady jo. No tak tady už naštěstí žádný nejsou, ty, no tady jsou nitra, no. Ale myslím krabice, že tam žádný nejsou. Takže už se můžeme potom vrátit, že jo? Tak jo, no, tak pojď. Jak to mám za sebou? Pojď ty světluško. Tak napřed tu vyberu tohle. Aby se neřeklo, že z putikáře dělám mrtvolu. Tady toho zkusím trošku pobrat. Tak pojď no, ty světluško. To je všechno? Mi připadalo to kolo předtím nějaký jiný, když jsem ho dělal minule. Ale to bylo možná to bonusový, že jo? To bonusový kolo, když jsem v něm byl. Tak, teď nevím, jestli mám tohle brát. Tady zatím už nic není, že jo? Tady jsou jenom ty nitra. Takže já si tuhle světlušku asi vemu na cestu zpátky, teď. A teď prostě na každý metru budu ukládat. Tak se mi nedivte. Sorry jo, to nejde jinak, to nejde. Hele, já jsem... Oni si tu obnovuju světlušky, no tak to je jedině dobře. Jsem nějak úplně přehlíd, že se obnovují světlušky tady. Nečekaný, ale uvítaný. Sakra. Přišli jsme jenom o jednoho aku, já už se nebudu vracet pro něj. A je.
No a teď si dej bacha na nitra. Hele, další světluška. Dámy a pánové, to jsem opravdu nečekal. Jo, tady jdem do smrtky. Snad tam bude světluška nová. Jako hodně doufám. Aha! A tohle bylo co? Počkej, zavez mě zpátky, smrtko. Já potřebuju světlušku. Ups. Tak... No, tak asi... Já to uložím na tu druhou pozici a zkusím... Já nevím, já se teď zkusím vrátit. No, tak to jsem asi jako hodně špatně, no, udělal. No, tak tohle to asi udělám off-screen, protože to jako asi nepůjde teď takhle. Jako to musím mít po jednom kroku, jo, teď. Buď narazím na díru, nebo ne. Ale tamhle vzadu je nějaká. To pytle. Já takhle projdu a zkusím, jestli jsem něco vynechal za sebou. Jako dámy a pánové, tohle jsem teda nečekal, že bude. Dobrý, nevynechal jsem za sebou nic, takže... Takže aspoň tak, nemusím to dělat celý znovu. No, teď ovšem si poraď se smrtkou tady, viď? No, tak už to v tomhle životě chodí. Počkám na vás, vybuží šlápce, až půjdete mezi tím. Tak, to bychom měli drahokam ze smrtky. Jo. Provokatéři. Sorry, já moc nemluvím, já se snažím soustředit. A tady už to spojuje, jo, aha. No dobře, no. Tak snad jsem to dal teda všechny bedny. Teda ještě ne, ale snad je dám, teď už by to nemělo být jako nějak extra těžký, že jo. Sakra. Sice obětoval jsem aku, ale snad to dám. Už to chci dát. Yes, yes. Vyjde to? Vyjde to? Jo! Oba diamondy. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Aspoň k něčemu tohle to bylo. Aspoň k něčemu, ano. Tak. Takže to by, jo, teď jdeme tady do toho kola. A pak tady do, no to je vlastně s tou raketou, to udělám zase offscreen, ale... Tady do toho kola, to poslední kolo, opravdu musíte mít všechny ty barevné diamanty, abyste tam dostali ten jeden diamant a potom sebrat všechny bedny, no, tak to je už triviální. Ale tady do toho kola jdu. Budoucnosti. No, nevím, jestli až tak kolo budoucnosti, ale... Připomíná mi to v Crashovi trojice ty kola z budoucnosti. Jsem věděl, že tu bude zrada. Bacha na lisy, aby jsme neskončili jako jeden nechvalně známý robot z jednoho filmu. Jo, tady to musíme vybrat takhle normálně pro jistotu. Tak, nahoře už nic není, oukilidoukilidů. To byla pěkná volovina, co jsem teď udělal, ono s tím analogem fakt není sranda. Radši počkám.
i když mám aku, tak nemusím ho hned vyplýtvat, že jo? Jiskrouni si na mě nepřijdou. Ani tyhle ty, nevím co to je ani. Jaký brouci nebo... No pojď jiskroune. Tak tady hodně opatrně se bereme bedny, hodně opatrně se vrátíme. Tady bacha na pana Záludňáka. Oukily, tak to bychom nějak dali. Nejlepší, jak tady lítají proti té kameře, ne, ty šmejdi. No, a jdem do smrtky. Zase nevím, jestli tu máme sebrat ještě ty krabice napřed, ale... Pokud nebudou ve smrtce krabice, tak je jasný, že to můžu udělat... Jo, tak jsou tu krabice, takže to nemůžu udělat offscreen. Nebo můžu to potom udělat offscreen, že jo? Hlavní je, abych udělal smrtku. A její drahokam. No pojď, vědátory. Vetřelec versus vědátor 2. Co ty? Ty jenom jezdíš? Dobrý. Aha, vy asi jenom jezdíte, vy nejskříte. Dobrý. Teď nevím, proč jsem to udělal, ale dobře. Určitě jsem k tomu měl důvod. Sakra, proč tu... No, nevadí, máme ještě dva aku, nechám to tak. Sakra. Načasování tady. Yes. Počkej, jak se teď vrátíme k těm krabicím. Aha, tak my musíme zase ty krabice sebrat napřed a pak se musíme vrátit k té smrtce. To mi pije krev, tohle z toho mi skřípou kolečka, vyloženě. No, takže další krabice, který budu dělat offscreen, protože se mi nechce jako zase běžet tam, zase zpátky pro smrtku, zase udělat smrtku. Tak. No a vlastně poslední mise, kterou snad budu dělat onscreen, je tato. Tak jo, tak se do ní pustíme, já potom udělám pár těch misí offscreen. Ale teď nemám ještě jeden ten level, nemám v těch skrytých bonusových levelech, nemám aktivovaný. Já teď přemýšlím, co to je, já na to vůbec nemůžu přijít. No a nebudu se tu s tím asi trápit, prostě vypnu hru a kouknu se na návod, jo, jako, abych to tu hledal půl hodiny, jak to se mi fakt nechce. No, půl hodiny, to jsem si možná ještě moc fandil, když to budu hledat půl hodiny. Já... Nevím, mám udělat tady krabice, ty můžu udělat offscreen, ne? Já jdu tady do toho, abych vám ukázal... Počkej, ale já nemám všechny ty diamanty, ne, barevný? tak to se teď uvidí hned, jestli je mám nebo ne, protože buď tu budou, anebo nebudou. Počkej, to je blbý tohleto. Teď. Ne. Já tady ukládal, jsem to neuložil. Ty vole, tak jako co, když jsem... No, to je lepší. Jo, tak zelený máme taky. Takže to je v pohodě. Nejlepší bude, až tam najednou nějaký ten drahokam nebude, ne a... To jsem zvládnul s grácií. No a žlutý jaký máme, já myslím, že máme všechny už. Je jich asi 5, že jo. Odvez nás modrej, pak jsme přestoupili na zelenej, pak je tu žlutej, pak je tam červenej, pak je tam fialovej. Já myslím, že bez problémů je to. Jo, červenej, nakonec fialovej, že jo, a to by mělo být všechno.
to se nezadařilo moc. To se taky moc nezadařilo. No, fialovej, a ty jo, je to všechno. Takže teď se bereme poslední, asi, nebo předposlední smaragd, nebo já nevím. Ty vole, on by ho ani nesebral, ne, ten Maghorn, on prostě pod ním podběhne. Já bych šel dál, ne, víš co, jen tak jsme prošli tu, ten level, nevadí. Tak, to je asi předposlední, ten drahokam on screen. Říkám předposlední, protože ten poslední musí být jako, musím vám to dát do videa, protože potom hned bude ukázka, že můžeme zničit Cortexovo Vortex. Já už jsem si zjistil, že Cortex Vortex není Cortexovo nějaký vír, ale tak se jmenuje ta jeho loď, Cortex Vortex. Takže, no a musím najít taky to skrytý kolo, no, který nemám ještě otevřený. To bude určitě něco z toho Ruination, nebo něco takovýho, ne? No, takže zatím se s váma loučím, dobří lidé, doufám, že jste si party užili, pokud se vám líbilo, lajky, odběry, komenty, papa, dobrou noc, hezky se vyspinkejte a dobře a pěkně a moc a pozdravujte a čus. So I'd like to thank my fans for their undying support, that actually is pretty funny.